co víme o nebi. Nebo co jsme vždycky chtěli o nebi vědět, ale báli jsme se zeptat. Ta situace je poměrně přehledná, celá tato záležitost je velmi srozumitelně vysvětlena v knize Zjevení, které všichni velmi dobře rozumíme. Není-liž pravda. V téhle souvislosti bych možná jednak odkázal zpátky na tu krásnou píseň Duch a nevěsta, dí tak jen pojď, kterou jsme začínali a tím jsme se ocitli uvnitř knihy Zjevení a zároveň si na dohled k takovému milému příběhu, který ilustruje náročnost úkolu, který dneska před námi stojí. V jednom americkém městě byla mezinárodní teologická konference a jako recepční v tom hotelu, kde se ta mezinárodní teologická konference odehrávala, tam seděl na židli Afroameričan Jim a četl si svoji velkou ohmatanou Bibli. Afroameričané rádi čtou Bibli. No a četl shodou okolností zrovna knihu Zjevení a šel okolo profesor teologie, kterého nebudeme jmenovat. A ten profesor teologie takhle po očku se kouká na to, že ten Afroameričan Jim zrovna má v rukou Bibli a shodou okolností čte knihu Zjevení. Tak ho pozdraví a řekne mu, no Jime, vidím, že čteš knihu Zjevení. A Jim se na něj usměje laskavě a ano, pane profesore, čtují. A profesor na to, no já jsem shodou okolností napsal odbornou knihu o významu knihy Zjevení, tak jestli pak tomu rozumíš, Jime? No a Jim odpoví, to je přece úplně jasný. A tvář pana profesora se trošičku změní, probleskne tam směs soucitu a pohrdání a zeptá se, no dobře, no, tak a o čem to teda je? Ta kniha Zjevení, Jime. No a Jim řekne, no to je přece jasný, Ježíš vyhraje. Takže vzhledem k tomu, že je to takhle jasné, tak teďko zkusme trošku poodstoupit. Na knihu Zjevení dojde, nebojte se. Ale já přece jenom, tak jako se to osvědčilo už v těch uplynulých dnech, za mnou je jakási osnova toho, čeho bych se rád nějakým způsobem dotkl. A když teda mluvíme o nebi, když mluvíme o tom, co víme, nebo nevíme, nebo si myslíme, nebo věříme ohledně toho takzvaného nebe, tak určitě stojí za připomenutí, že o té dnešní době obecně, o té dnešní kulturní, společenské a politické situaci, ve které se ocitá náš milý svět, se říká, že to je postoptimistická doba, že to je už neoptimistická doba, že když se podíváte po velkých světových politických lídrech a zeptáte se jich, jaký je jejich výhled na příštích 50, 100, 200 let, nebo jaká je jejich dlouhodobá nadějná perspektiva, co se týče očekávání ve vztahu k budoucnosti, tak někteří mluví o demografii, někteří o migraci, někteří o změně klimatu, někteří o a tak dále, přelidňování nejchudších částí světa, ale optimistické výhledy nemá skoro nikdo. Taková ta doba, kdy lidé kráčeli pevným krokem směrem ke šťastným zítřkům v duchu ideálu rozumu pokroku a osvěty, pokrok jako ta nadějná perspektiva do budoucnosti, to je, přátelé, 19. století tohleto. Jako kdo dneska mluví o nějakém pokroku s planoucím výrazem v tváři, že? Prostě ta budoucnost je opravdu jaksi obklopená otazníky, z nichž některé jsou velmi znepokojivé. A tím pádem možná přichází chvíle, kdy naděje jako křesťanská ctnost, jako vlitá ctnost, proč vlitá? No, protože je nadpřirozená, protože přichází z nebe. Víra, láska a naděje, to jsou vlité ctnosti, to znamená, to není něco, co my vycepujeme nějakým náboženským úsilím z dola, ale to je něco, čemu je třeba otevřít srdce a nechat tedy z těch nebeských propustí si to nalít do toho otevřeného srdce. Víru, lásku a naději. A my víme, že křesťanství je náboženství lásky. O lásce se mluví hodně. Konec konců o lásce budeme mluvit v pátek, že? A to, že křesťané vyznávají náboženství lásky a lásku k Hospodinu a k bližnímu, to je tak nějak jako známé. To, že věřící se vyznačují vírou,
tak to je tak trošku prozrazeno už v tom slově, že? A když jsme věřící, tak se to asi nějak týká víry, že? Takže láska, víra a naděje, to trojí. No tak lásku tu máme nějak ošetřenou, to nějak víme. Víru taky, no ale ta naděje, ta tam vždycky je až jako naposled. Jako aby se nezapomnělo do počtu. Ale že by ta naděje byla něčím nápadně charakteristickým pro obec Božího lidu nové smlouvy, pro křesťany, to se teda říct nedá. Vždyť naši nevěřící kamarádi mají pocit, že my jsme spíš smutní, že máme spíš dlouhé obličeje než krátké. Že upozorňujeme na všelijaké nešvary, na to, co je špatně, co by mělo být jinak. A že by z nás nějak příštila naděje, nebo že by jsme vyzařovali naději do světa kolem, to není úplně obvyklé. A přitom, přátelé, biblické okénko, jestli pak víte, jak se to stalo, že se Abraham stal praotcem víry nás všech. Čím přesně se stal praotcem víry nás všech, tento milý Abraham? Tak já, vy se dáte podat, ta otázka ve skutečnosti je řečnická. Já vám odpověď hned prozradím. O Abrahamovi se praví ve 4. kapitole listu Římanům, že je otcem nás všech, jak je psáno. Je naším otcem před tváří toho, v nějž uvěřil. Před Bohem, který dává život mrtvým a povolává k bytí to, co není. On uvěřil a měl naději, kde už naděje nebylo. Tím se stal otcem mnohých národů. Tím, že měl naději, kde naděje nebylo, se stal otcem nás všech. Mít naději, kde už naděje nebylo. To z Abrahama udělalo praotce Božího lidu. Mysleme na to, že je najednou naděje, zvlášť naděje navzdory beznaději, navzdory zdánlivě bezvýchodné situaci, rozeznávacím znamením, rukopisem toho, kdo přináleží k Božímu lidu. On se stává praotcem tohoto Božího lidu tím, že má naději navzdory beznaději. Naději tam, kde nebylo naděje. V prvním listu Petrově, který probíráme pod moudrým vedením milého Jiřího Mrázka, aniž bych mu chtěl nějakým způsobem vystřílet munici, čehož se nedopustím, se hovoří o tom, že věřící lidé mají být vždy připraveni odpovědět těm, kdo je tážou, ohledně věrouky, kterou zastávají. Ne. Ohledně dogmatických článků, které zastávají. Jste bystří a sledujete mě a většina z vás je vzhůru a to je výborné. Když se má jedním podstatným jménem definovat to, co mají křesťané, kterým píše Petr v tom listu, který společně probíráme, tak to slovo, ku podivu, není ani víra, ani láska, ani nic náboženského. Ale buďte vždycky připraveni dát odpověď o naději, která je ve vás. Ta naděje, která teda je až taková jakoby nepřehlédnutelná nějak. Ta naděje, kterou skoro uhodnou ti tazatelé už předem. Tak jim o ní povězte, o té naději. A zrovna naděje, tady je najednou naděje to definující. A pokud známe trochu list Židům, tak nás to ani nemusí překvapovat, protože když v listu Židům čteme, jaká je definice víry, tak víra je nadějných věcí podstata, přátelé. Potřebujete naději, abyste vůbec mohli říct, co znamená víra. To je dobré, ne? Jak se dá s tou Biblí všelijak zacházet, nebo jak to říct. Takže Abraham se stává praotcem zvláštního lidu, který nese ten pozoruhodný charakteristický rys, který on sám projevoval, a sice naděje tam, kde nebylo naděje. Naděje navzdory beznaději. Podívejte se na ten příběh, který je úhelným kamenem naší křesťanské víry, nakolik jsme křesťané. Na ten příběh, který vypráví Matouš, Marek, Lukáš a Jan. Na ten příběh jeho začátek,
kdy v tom vyprávění, které připomínáme o Vánocích, kdy to všechno začalo, to celé vlastně bylo ve znamení vítězství naděje nad beznadějí. Už jenom ti, kteří měli naději navzdory beznaději, jako Simeon a Anna a rodiče Jana Křtitele, ti, kdo stále ještě v naději vyhlíželi, tak nakonec jim dějiny dali za pravdu, když se v Betlémě narodilo děťátko, když na světě smutno bylo, že už lásky není, děťátko se narodilo lidem k potěšení a jsou ještě i horší vánoční písně. Ale celé tajemství Vánoc je vítězství naděje nad beznadějí, která se zdála být oprávněná. Ta beznaděj měla na své straně silnější argumenty, jak to tak bývá. A přesto dějiny dali za pravdu těm, kdo stále ještě měli naději. A přenesme se na druhý konec toho slavného příběhu, jak ho vypráví Matouš, Marek, Lukáš a Jan. Jak to celé tak nějak jakoby se začne bortit a klopit k té tragédii Velkého pátku. A vypadá to, že to špatně dopadlo, že další idealista, který byl po zásluze potrestán za ty svoje iluze a skončil na popravišti. Ale oči víry vydrželi vyhlížet i přes ty stíny Velkého pátku, takhle to formuluje Tomáš Halík, vyhlížet přes tu dlouhou bílou sobotu až k neděli vzkříštění, až k tomu okamžiku, kdy hrob byl nalezen prázdný. Takže zase to velikonoční tajemství je celé ve znamení vítězství naděje nad beznadějí, nad tím, co se na Velký pátek zdálo naprosto evidentní, definitivní krach celého podniku. A o čem jsou Velikonoce? O jiném než o tomhle? O vítězství naděje nad beznadějí. No ale tak jsme pověděli něco o začátku, něco o konci toho pozoruhodného příběhu, jak ho vypráví Matouš, Marek, Lukáš a Jan. Ale mezi těmi dvěma konci je přece život toho, který je hlavní hrdinou onoho vyprávění, který přináší naději tam, kde nebylo naděje, který vstupuje do lidských životů, do lidských příběhů, setkává se s lidmi, kteří už to sami se sebou vzdali, se kterými to všichni ostatní vzdali a najednou tam přinese rozhodující průlom a najednou tam vyhraje naděje nad beznadějí. Rukopis. Vyloženě rozeznatelný rukopis Božího jednání v dějinách. Rozeznatelný rukopis Ježíšova životního příběhu. Naděje, vítězící nad beznadějí. Tak v čem je problém, přátelé? Právě jsme si pověděli o tom charakteristickém rysu křesťanské víry. Teď se rozhlédněme tady jenom v téhle místnosti kolem sebe a pověsme si palčivou otázku, v čem je teda jako problém. Byl nám dán Duch Svatý jako duch radostného očekávání, jako duch naděje, jako duch vyhlížení zaslíbené budoucnosti. Duch Svatý, který bytostně souvisí s tím dnešním tématem, protože díky tomu, že Duch Svatý byl vylit do našich srdcí, můžeme zpívat o, nebe je v srdci mém. Hledáte nebe? Nebe je v srdci mém. I tvém? Duch Svatý jako závdavek, jako pečeť a taková ochutnávka toho, co jednou přijde v plnosti, toho, co teď, už teď a tady. Vždyť naše občanství je v nebesích, řekne klidně apoštol Pavel ve Filipským. Jestli naše občanství je v nebesích, jestli je nebe v srdci mém, jak se zpívá v té písničce, tak to znamená, že už teď a tady jsme na dotek, nebo aspoň smíme být na dotek, nebo jsme pozváni k tomu, abychom trénovali na nebe, jak říkají Sedláčkovi o radostných hostinách mezi bratry a sestrami. Trochu rabínské moudrosti. Vzhledem k tomu, že jsme vděčnými příjemci dobrého stvoření, tak, jak říkají rabínští učenci, vydáme počet z každého potěšení, které se nám v průběhu života nabízelo a my jsme ho neokusili. Z každého dobrého potěšení, prosím vás, nevím, kam bloudí vaše fantazie, z každého dobrého potěšení,
nebo jestli chcete ještě bezpečnější, nevinného potěšení, které se nám nabízelo v průběhu života a my jsme ho neokusili, tak z něho vydáme počet a budeme muset vysvětlovat, proč jsme si aspoň nezobli. Tak čím to je? Čím to je, že ať už se Boží lid nové smlouvy vyznačuje jakýmikoliv třeba i dobrými vlastnostmi a rysy, tak že by úplně teda z něj jakoby příštila, sálala, zářila, žhnula naděje. A to obzvlášť dnes v postoptimistické době, kdy je té naděje jako šafránu a její fakt potřeba, protože ten výhled do budoucnosti vyvolává úzkost, lidi tu budoucnost raději vytěsňují, protože jako to není jako zas až tak vlastně uklidňující výhled. Že? No tak, jestliže jsme povoláni k tomu, abychom byli duchem, lidem naděje, jestliže nám byl dán duch jako předzvěst nebeských darů, tak co se děje? Jedna z věcí, které se nějak pochroumaly, možná se pochroumaly v posledních pár stoletích, je, že došlo k povážlivému, významovému posunu u slova duch. My věříme, že nám byl dán Duch Svatý, ale slovo duch pro velkou část současníků víc utvářejí taková díla světové kinematografie, jako je film Ať žijí duchové. Když v běžném hovoru zazní slovo duch, jako třeba v tom rčení, ten vypadá, jako kdyby viděl ducha, tyjo. Tak co si představíme? Představíme si strašidlo. Rytíře Brtníka z Brtníku, přesněji řečeno. A vzpomeňte si, a nebojte, já z toho nechci dělat nějakou triviální zábavu. Přece mě znáte. Já mířím k hlubokým duchovním významům. Ale ono to není úplně nahodilé a není to úplně nevinné, že když se řekne duch nebo duchovní, tak si představíme cosi průhledného, čirého, průsvitného, bezbarvého, bez chuti a zápachu, jako kdyby to bylo skoro neskutečné. Proto ten rytíř Brtník z Brtníku, tedy duch, v pravém slova smyslu, je takový jakoby průhledný a malinko jakoby povlává ve větru. Proto duchové ve fantazii a v pohádkách bývají v dlouhých bílých košilích a tak dál. A celé je to takové nějaké v plynném skupenství. Pára, oblaka, dýmu a tak dál. Jako kdyby to napůl nebylo. Nebo jako kdyby to byla tak řídká skutečnost, že skoro není. Duchovno, že? Dámy zajímající se o duchovno. Čiré duchovno. Skutečně došlo k povážlivému vyprázdnění toho, co člověku v představivosti, a představivost je důležitá, tane na mysli, když se řekne duch, nebo duch svatý, nebo duchovní záležitosti. Na rozdíl od toho, co nám ta současná přírodověda a i ty naše ohromné dary v podobě smyslových čidel, zrak, chuť, či hmat, sluch, dávají okusit, ochutnat, přivonět, ohmatat jako jednoznačně skutečnou realitu, kterou můžeme vzít do ruky a opravdu jí prostě pomnout v prstech, kus chleba nebo nějaký kámen nebo nějaký brouček nebo nějaká květina, tak ty duchovní záležitosti se nám bez děky jeví jako jenom napůl skutečné. Jenom takové jakoby v říši domněnek a možná iluzí a chimér. A kdo ví, jak to je a jestli to vůbec je. Nebo jestli to je víc než jenom nějaké zbožné přání. A to je problém. Protože tohle asi vlivem osvícenské vědecké racionality, které jsme nějakým způsobem vystaveni a kdo z nás by se chtěl nechat přistihnout při tom, že má poněkud příliš naivní představy o nebi. Kdo z nás by se chtěl nechat přistihnout při tom, že si opravdu představuje nějaké anděly, kteří na obláčku hrají na zlaté harfy.
anebo ať to ještě posuneme do té opravdu vědomé karikatury, kdo z nás by chtěl vyvolat podezření ve svých nevěřících kamarádech, že si představuje Pána Boha jako moudrého dědečka s dlouhými bílými vousy. Jak to v těch pohádkách je. A protože nechceme působit jako pošetilí, dětinští, zpátečničtí věřící, tak si raději nepředstavujeme nic, tak přemoudřele někdy citujeme takové to, co oko nevidělo a ucho neslyšelo a člověku na mysl nepřišlo, to připravil Bůh těm, kdo ho milují. Takže když se řekne nebe, tak to pro nás je prázdná množina. Nic. A co říká C.S. Lewis? To je velký problém tohle podle C.S. Lewise, protože nemůžeme s nadějí vyhlížet to, po čem netoužíme. Charles Spurgeon, známý kazatel, řekl podobnou větu. Řekl, tenhle ten svět by opravdu potřeboval vidět pár křesťanů, kteří se těší do nebe. A Friedrich Nietzsche, ku podivu, řekl vlastně velmi podobnou myšlenku. Řekl, já bych se k těm křesťanům i přidal, kdyby vypadali trochu spasenější. Já si vždycky na Nietzscheho vzpomenu v pondělí ráno, když se podívám do zrcadla. Říkám si, že bych chtěl vypadat spasenější. Čiré duchovno. Taková možná trochu přemoudřelá představa duchovního života, která vlastně nám tak nějak uzmula všechny ty ano možná překonané, ano možná prvoplánové, ano možná trochu dětské představy o nebeské blaženosti, ale ničím je nenahradila. A výsledkem je vákuum. A jestliže křesťané mají být lidem naděje a obsah té naděje je pro ně rozpaky vyvolávající, ramena krčící, neznámo, otazník, prázdná množina, tak možná není něco v pořádku. A možná bychom měli přehodnotit to, jak přemýšlíme o duchu a to, jak přemýšlíme o hmotě. V tom bych rád navázal za chvilku na některé věci, které zazněly na začátku, když jsme mluvili o přírodě. Ale každopádně, ať už se to nám křesťanům líbí nebo ne, z sociologického průzkumu toho, co si nevěřící lidé myslí o obsahu křesťanské naděje, tedy o nebeské blaženosti, tak vyplývá docela jednoznačně, že nejdůležitější klíčové slovo, které vyslovují nevěřící lidé, kteří se jaksi snaží nějak vcítit do toho, co si myslí, že jejich křesťanští známí, přátelé, příbuzní vyhlížejí s nadějí jako nebeskou blaženost, tak to slovo je nuda. K uzoufání. Nuda. Něco, do čeho se fakt nedá těšit. Druhé, první slovo nuda. Druhé, štronzo. To je možná záležitost generační a překonaná, asi jste taky někdy hráli hru Štronzo nebo slyšeli o ní. To totiž souvisí s tím, že křesťané často mluví o věčnosti, jako že to je stav bezčasí. Tam, kde prostě není čas, takže, a to je trošku jakoby palčivý důsledek, se tam nic neděje. Jako v té hře Štronzo, kdy lidé prostě normálně nějak rotují po místnosti a najednou se řekne Štronzo! Nesmíte se hnout, jinak jdete z kola ven. A teď si představte, jak by se někdo mohl těšit na věčné štronzo. Furt trvá strašně dlouho, to už jsme mluvili. Možná jste slyšeli, v téhle souvislosti se někdy uvádí taková
příhoda, která snad se skutečně stala, že se jeden milý bratr sdílel o tom, že vždycky, když narazí v biblickém textu na nějaké zaslíbení, tak se snaží modlit tak, aby si to jakoby přivlastnil, že to zaslíbení jako je vlastně také pro něj, jako pro úd těla Kristova, a tím pádem teda, že jako s vděčností se jakoby zhošťuje toho obsahu onoho zaslíbení. Ale když se tenhle milý bratr sdílel o tom, že to takhle je, tak zároveň řekl, že je jedna výjimka. Že je jedno zaslíbení v Bibli, se kterým se takhle stotožnit nedokáže. A sice zaslíbení, kdo zvítězí, toho učiním sloupem v chrámu Boha živého. A to pokračování ještě jako o něco málo horší. A chrám už neopustí. Furt v kostele. A navíc sloup. Tady na tom úsměvném příběhu je vidět nějak možná vystupňovaně ta statičnost, ta nehybnost té představy o tom, co nás čeká. Sloup v chrámu, který nikdy nemůže jít ani na vzduch. Něco není v pořádku s křesťanskou představivostí. Byla staletí, kdy křesťanští malíři a sochaři a spisovatelé a básníci tvořili nádherná díla. Díla, která byla tak silná, že i jaksi jejich nevěřící nebo jejich křesťanskou víru nezdílející pozorovatelé prostě nemohli než žasnout nad tou dechberoucí krásou, která nějak bytostně přece patří k tomu, čím by měla být. Křesťanská víra, láska a naděje. A tenhle rozměr naděje, který nějak tak zvláštně chybí, nějak jsme to ztratili a častěji mluvíme o tom, co je špatně nebo co se nepovedlo, to je prostě součást toho problému, ve kterém vězíme, problému představivosti, která by potřebovala uzdravit. Když se podíváme do Bible a zkusme se do té Bible podívat po tom, co si připomeneme, jak Ježíš opakovaně vyzývá své posluchače, aby byli jako děti. Dokonce jim říká, no jestli chcete spatřit Boží království, tak buďte jako děti. Když nebudete jako děti, tak ho nespatříte. Když se podíváme s trochu jakoby zjitřenou fantazí na tom, jak se o duchu svatém, o duchu božím a také o tom duchovním rozměru lidského života mluví v Bibli, tak bibličtí svědkové tedy opravdu nešetří naší fantazii v tom, jak využívají teda nejširší škály básnických obrazů a výrazových prostředků. Duch svatý, oheň, voda, vítr, olej, holubice, voda, která je živou vodou, zázračnou životodárnou vodou, oheň, který plane a očišťuje, a olej veselý, olej radosti, jestliže vyznáváme o Ježíši, že je Kristus, tedy Mašiach, tedy pomazaný, tak jestli pak si všimneme v listu Židům, že to, čím je pomazaný, je olej veselý. Duch svatý, jímž je pomazaný, je nazýván olejem veselým. Holubice, okřídlené zvířátko. To není náhoda, že Duch svatý je v Biblii znázorňován jako holubice, opeřenec, který díky těm zázračným křídlům vítězí nad zemskou přitažlivostí, zemskou tíží, která se pro nás zdá tak osudová, tak tenhle tvoreček se tím nemusí zas až tak trápit, protože má křídla, má svobodu. To není náhoda, že Duch svatý je zobrazen jako holubice. Představte si, že by byl zobrazen jako žába. Takže když mluvíme o tom, jaké je tedy to neobyčejně šťavnaté, plnokrevné, zemité biblické svědectví o duchu svatém, o duchu božím, o duchu lidském,
Oheň, voda, vítr, olej, holubice, nic průhledného, průsvitného, vlajícího ve větru, nic jako rytíř brtník z brtníku. Když si tohle připomeneme, tak stojí za citát pozoruhodná věta C.S. Lewise, kterého jsem už zmiňoval, který právě mluví o tom, jak ta naše představivost ochořela, takže nám ta hmota připadá skutečnější, zatímco ten duch nám připadá takový nějaký řídký až i skoro neskutečný. Tak on říká pozoruhodnou věc, jestliže si už nějak chceme představovat duchovní skutečnost, tak tedy jako něco, co je těžší než hmota. Těžší, hutnější, hustší než hmota. Teď hmota je řídká, říkají nám vědci. Když se podíváte na hmotu zblízka, tak to je hlavně prázdno. Prostě ty vzdálenosti mezi jednotlivými atomy nebo molekulami v poměru k velikosti těch molekul, to znamená, že ta hmota je vlastně nafouklé prázdno. A kdybyste měli všechny atomy, které tvoří tuhle místnost, zhlupnout na jedno místo, tak se to vejde do krabičky od syrek. To jsou hlavně ty mezihvězdné prostory mezi těmi mikročásticemi, které tvoří to, čemu my říkáme hmota. Tak zkusme popustit uzdu fantazii, Bible nás k tomu jednoznačně zve. A když už jsme o toho, jedna z nejlepších knih o nebi, o kterých já vím a vřele teda ji doporučuju a mám dobré zkušenosti s tím, když tu knížku dávám jako dárek svým nevěřícím kamarádům, je to knížka od C.S. Lewise, která se jmenuje Velký rozvod nebe a pekla. Tam skupina pouhých smrtelníků cestuje zázračným autobusem do blízkosti nebeské slávy. To řeknu jenom jako jednu úvodní větu. A teď vypravěč líčí, jak to zakouší, to, že se vlastně přibližují té nebeské dimenzi skutečnosti. Moji pozornost nejprve upoutal hlouček spolucestujících, kteří byli stále ještě shromážděni kolem autobusu. Někteří z nich už zkoušeli první váhavé kroky od autobusu do volné krajiny. A když jsem je viděl, téměř jsem vykřikl překvapením. Teď, když byli na světle, byli úplně průhlední. Ti, kteří stáli mezi mnou a autobusem, byli docela průsvitní, zatímco ti, kteří stáli ve stínu stromů, připomínali rozmazaný závoj bělavého kouře. Byli to duchové. Duchové je tady dlouhé. Skvrny ve tvaru lidí v průzračném vzduchu. Mohli jste jim věnovat pozornost, ale stejně tak jste je mohli ignorovat a hledět skrze ně do dálky jako přes špínu na okenní tabuli. Všiml jsem si, že pod jejich chodidly se stébla trávy neohýbají, že dokonce i kapky rosy zůstávají na svém místě tam, kam ti to duchové došlápli. Potom se mi však jaksi zostřili smysly a já jsem viděl celou skutečnost z jiného úhlu pohledu. Ti lidé zůstali stejní jako kterýkoliv člověk, kterého jsem kdy potkal, ale světlo, tráva a stromy byly teď jiné, jakoby z jiné hmoty, mnohem hmotnější, než z jaké jsou vytvořeny věci v naší zemi. Tak hmotné, že ve srovnání s ní byli lidé pouhými duchy. A náhle mě něco napadlo, sehnul jsem se a pokusil se utrhnout květ, který rostl u mých nohou. Nešlo to za nic na světě. Pokusil jsem se ho tedy aspoň ohnout nebo skroutit, ani to však nebylo možné. Škubal jsem za něj, až mi stál na čele pot a přitom jsem si odřel celé ruce. Ten drobný kvítek byl velice tvrdý, ne jako dřevo, ne jako železo, spíš jako diamant. Celá tahle knížka je o úplném převrácení představivosti nás lidí, co se týče míry skutečnosti, hutnosti bytí ve vztahu hmoty a ducha. On se pokouší, proto jsem to přečetl, tímhle způsobem vyjádřit to, jak rozumí i těm biblickým výpovědím. Možná jste si všimli, když sestoupí sláva Hospodinova. Sláva Hospodinova, když sestoupí do chrámu, tak ti, kdo jsou toho účastní, vnímají jako tíhu. Slovo kavod, hebrejské slovo, které se překládá jako sláva Hospodinova, znamená tíha, těžší než hmota. Sestoupí cosi, co je tak těžké, že v jednom případě oni jako si lehnou na zem v tom Hospodinově chrámě. Možná znáte tu Pavlovu výpověď na tohle téma z druhého listu
Korinským, kde Pavel ve 4. kapitole říká tu krásnou větu, že toto utrpení nám působí přenesmírnou váhu věčné slávy. Přenesmírnou váhu věčné slávy. To je Pavlova výpověď, která dala jméno tomu asi nejslavnějšímu kázání C.S. Lewise, které se jmenuje Tíha slávy, nebo Břímě slávy v českém překladu, The Weight of Glory. A je to rozvedení tohle motivu, že jestliže si máme tu duchovní zkušenost, skutečnost, tu nebeskou blaženost, která je nám zaslíbena nějak představovat, tak jako něco, co je těžší než hmota. To je opravdu záležitost, která vyžaduje jakési vědomé přenastavení nebo přerámování představivosti. My jsme po více jak 200 let vychovávání v prostředí, kde je hmota, to smysly vnímatelné a vědecky měřitelné, chápané jako ten grunt, to tvrdé dno reality. Když toto duchovní, to je takové hypotetické, chimérické, kdo ví, jestli to vůbec je, a pokud, tak je to řídké a plynného skupenství. Jak to jeden milý farář s trochou dobromyslného humoru ilustruje, když srovnává rytíře Brtníka z Brtníku, který prošel zdí v tom slavném filmu, který nás všechny tolik ovlivnil, a Ať duchové, s tou evangelijní scénou, kde se vzkříšený Ježíš objeví mezi učedníky tak, že nějak projde zdí nebo za zavřenými dveřmi. Tak rytíř Brtník z Brtníku projde zdí v tom filmu, protože tou zdí tak nějak provane jako takový obláček, že on je celý takový vlající ve větru, a protože je takový řidionký, tak nějak jako profoukne tou zdí a najednou se tam objeví na hradě, v tom sklepení mezi těmi hochy vyděšenými a děvčaty. No a ten farář rozvíjí v tom svém kázání ten příměr a říká, pozor ale, jestli věříme ve vzkříšení, jestli věříme v oslavené tělo, tak v tom Ježíšově případě ta zeď byla řídká, ta zeď byla průhledná, ta zeď byla jako šmouha kouře. Ne jako v případě rytíře Brtníku z Brtníku. Vracíme se k tomu, o čem byla řeč na začátku. Jak to tedy je s tou hmotou, s tajemstvím hmoty? My křesťané někdy pořád ještě recitujeme poučky z osvícenských přírodovědeckých učebnic 19. století. Zatímco současná fyzika, to docela pěkně to ilustruje nositel Nobelovy ceny George Gamow v té své knížce Pan Tompkins v říši divů, kdy jakoby líčí, anebo aspoň jaksi laikům přibližuje, ty divy a zázraky současné fyziky, a ne nadarmo si vezme Alenku v říši divů jako to, čím parafrázuje název té knihy. Pan Tompkins v říši divů, zázraků, zakřivenost prostoru, dilatace času, když jedete hodně rychle, tak jste kratší. Hmota je zvláštní způsob existence energie, E se rovná NC na druhou. Co? Hmota je tajemství. To není tak, že by současná věda disponovala takovým pojetím hmoty, že je to jako houska na krámě, na co se ptáte. Ne. Hmota je tajemství. A Bůh miluje hmotu, když ji vynalezl, to už tady zaznělo. Bůh miluje hmotu, je to jeho výborný nápad, se kterým se nehodlá rozloučit. My křesťané někdy velmi pochybně a nebiblicky smýšlíme o tomhle světě, jakože to je nějaký kosmický odpad, který prostě zanikne a nic z něj nezbyde. Není to pravda. Vždyť ta poslední scéna v Biblii, v knize Zjevení, začíná větou a viděl jsem nové nebe a novou zemi. A ta nová země se bude té staré zemi podobat. Jistě bude jí daleko převyšovat v míře slávy, nepochybně. Ale ta biblická výpověď ne nadarmo hovoří o tom, že to bude nové stvoření, nová země,
která, protože známe rukopis autora a my víme, jaký tvůrčí rukopis má ten, kdo je stavitelem věčných příbytků. Když se podíváme na svět náš ve zdejší, když se podíváme na stvoření tak, jak vypadá teď, přestože je všelijak pošramocené lidskou nehospodárností a tak dál, tak na tom přece, jak víme z knihy Žalmů, je vidět tvůrčí rukopis toho nebeského umělce, který tenhle svět stvořil. Nebesa vyprávějí o Boží slávě, dílo jeho rukou zvěstuje obloha. Takže, jestli chceme znát rukopis toho, kdo je architektem a stavitelem nebeských příbytků, tak je dobré podívat se na začátek celého biblického vyprávění do knihy Genesis. To je ten rukopis. Ty barvy, tvary, chutě a vůně, zrak, čich, chuť, sluch a hmat. To ani nepoberou. A to svědectví o tom, jak si ten vesmír vychází z té tvůrčí náruče nebeského umělce, je poetická řeč, tomu svědkovi se nedostává slov, aby to celé popsal. V té pestrosti, v té rozmanitosti, v té marnotratné, nevyčerpatelné tvořivosti. To je to svědectví o rukopisu stavitele nebeských příbytků. A na druhém konci Bible, když to prostě přelistujeme úplně do té poslední knihy, kde se hovoří tedy o tom dramatickém finále lidských dějin a o tom, co přijde pak, takže to je dobré místo, když chceme vědět, co vlastně víme o nebi, tak třeba úplný konec Bible, dál už je rejstřík. Jaspis, safír, chalcedon, smaragd, sardonyx, karneol, chryzolit, beryl, topaz, chrysopras, hyacint, ametyst. Znáte ty kameny? Já znám dva. Ale jestliže se tady zase ta básnická představivost, ty poetické obrazy takovýmhle hýřivým způsobem, barevným, jako představují teda uším posluchače a očím pozorovatele jako plejáda. Jestli se tam mluví o průzračné řece a o stromoví, to ví dokonce i Daniel Landa, že to, co nás čeká, zahrnuje stromy. Svatý Augustín, moudrý učitel církve, říká, že ke křesťanské zvěsti prostě patří přitakání dobrotě stvoření. A že jestliže věříme ve vzkříšení, jestliže věříme, že Kristovo vzkříšení je prvotinou toho, co jednou čeká i nás, tak té nebeské blaženosti vykoupených svatých, říká Augustín, budou patřit také vzkříšené smysly. Zrak, chuť, čich, sluch a hmat. Vždycky jeden vynechám a jeden řeknu dvakrát. Vzkříšené smysly. Augustín, to byl asketa, že? Přísný. A přitom ani on se v tom nadějném výhledu nevzdal radostného očekávání vzkříšených smyslů. Proč vzkříšené smysly? Možná bychom si uměli představit život bez smyslových čidel, ale přátelé, jestli se o nějaké kvalitě v Biblii a i v pozdější křesťanské tradici hovoří, jako že to je nebeská kvalita par excellence, tak je to krása. Tak je to krása. A jak chcete vnímat krásu, tu nebeskou kvalitu par excellence? Bez zraku, čichu, sluchu, hmatu a chuti. Ta smyslová čidla jsou Božím vynálezem. Nejenom hmota, ale smyslová čidla. Vždyť z nějakého důvodu si Stvořitel přál, abychom my, jeho děti, byli obklopeni tady tou dechberoucí nádherou. Proč by to na Země kouli konec konců nemohlo vypadat jako na Marsu? Vždyť by se nám lépe soustředilo při modlitbách.
Žádné vyrušování ptačím řevem, zápachem z květin, žádná rušivá, prostě obtěžující nějaká smyslová lákadla, že? Krátery na Marsu, písek a prach, jako v Mordoru. A skoro by se dalo říct, že by se lépe žil duchovní život. Vnitřní usebrání, okolo není o co stát. A jsme posazeni do takovéhle zahrady, do království přírody. Jistě proto, jak jsme o tom mluvili na začátku, že se z té přírody dozvídáme mnohé o jejím autorovi, o jejím původci, o jejím architektovi, o jejím projektantovi. O tom, kdo vyjadřuje, kým je a svoji slávu a moudrost v díle stvoření. A jestliže je to on, ve kterého věříme, a jestliže nepochybně on je tím hlavním obsahem nebe, nebo nebeské blaženosti, nebo nebeské slávy, tak si musíme položit otázku. Zejména proto, že mezi křesťany stále ještě přežívá ta představa, že tenhle svět náš vezdejší s tou jeho hmotou, to bude ten kosmický odpad, který prostě jednou provždy spadne do nějaké černé díry nebo do nějaké jámy a pak už bude jenom čiré duchovno nebo nějaká takováhle blaženost. Tak jestliže on projevuje tu svoji nevyčerpatelnou tvůrčí fantazii v tom díle stvoření, které vidíme kolem sebe, tak copak on přestane tvořit? Vždyť té poslední kapitole, předposlední v knize Zjevení, jedna z hlavních věd, která zazní, je, že Bůh říká, hle, všechno tvořím nové. A je tam nové nebe, nová země, nový Jeruzalém, chce slyšet novou píseň. Žalmek znova a znova a znova a znova říká, tato kancionálovka dobrý, ale teď novou. Novou. Tak jaká nuda. Jaká oposlouchaná nuda k uzoufání. Jestliže se jaksi o ten nebeský program bude starat ten, kdo má nevyčerpatelnou tvůrčí fantazii a kdo všechno tvoří nové. Stále. Žádné kosmické štronzo, kde všechno prostě zmrzne v nějaké ustrnulé podobě. Četl jsem jednu zaprášenou učebnici systematické teologie od jednoho profesora nejmenovaného, amerického, abyste ani nehádal. A v kapitole o eschatologii, kde jsem se teda připravil na další dávku nudy, jsem nalistoval tady v té učebnici systematické teologie, která nebyla příliš záživná, odstavec o tom, jak teda tento profesor vyhlíží jaksi to naplnění těch očekávání ohledně budoucnosti. A tam najednou, jako kdyby se zapomněl trošičku, tak řekne, no, brány Nového Jeruzaléma podle biblického svědectví zůstávají otevřené. Kdo ví, pokračuje, kdo ví, jaká dobrodružství nás ještě v nebi čekají. Profesor teologie. Kdo ví, jaká dobrodružství. Vrátil se do dětství. Až jednou bude vydávat počet ze svých dnů, tak pokud dojde na tady tu zaprášenou učebnici systematické teologie, já jsem přesvědčen, že za tuhle větu dostane největší pochvalu. A možná jenom za tuhle větu. Že? Kdo ví, jaká dobrodružství. Úplně nejdál, nejlepší. Přátelé, zkusme ještě jednou, už nebojte, blížím se k závěru, abychom nepřetékali do basketbalu zase. Zkusme tedy s tím dětským pohledem, protože jestli chceme spatřit Boží království, tak je nám řečeno, že máme být jako děti.
Zkusme se teda zaposlouchat do těch biblických výpovědí ohledně toho, co nás čeká a co smíme radostně vyhlížet a očekávat. Tím nejobvyklejším obrazem, který Ježíš používá, je svatba. Hostina. Radostné společenství přátel u dobrého jídla a pití, kteří společně slaví. Svatba, hostina, veselka, hochzeit. Wedding ceremony. Svatba. Nejobvyklejší obraz té budoucnosti. A protože všichni máme v sobě malého přemoudřelého profesora teologie, tak ten se teď hlásí svojí kostnatou ručičkou a připomíná nám všem, jako bychom to nevěděli, že jsou to symbolické obrazy. Přece. To nejde brát do slova. Ve skutečnosti tam nic takového nebude. Žádná radost, žádné společenství. Ne, vákuum, nebo rozpaky vyvolávající prázdno, nebo... Takhle to asi nedořekne, to by prozradil příliš mnoho, ten malý profesůrek nás. Ale jistě, že jsou to jenom symboly. Ale pozor na to slovo jenom. Pozor na to slovo jenom. Zase, přátelé, je to C.S. Lewis, kterého asi nemůžeme podezírat z naivity nebo nevzdělanosti, když to byl prostě jeden z nejvlivnějších profesorů v Oxfordu a v Cambridge. Tak asi úplně jako prostinký venkovský typ to nebyl. A on říká, že když si připomeneme, že Bible používá básnické obrazy, abychom vlastně nakonec ty obrazy zbavili vší té jejich barevnosti, všeho to, co nás může nějak oslovovat, a zbydou nám z toho nějaké jalové abstrakce, nějaké mdlé obecniny, bez chuti a zápachu, tak se teda nejenom snažíme být jaksi moudřejší než samotní bibličtí svědkové, ale tak se i vzdalujeme od významu slova symbol, protože tyhle symbolické výpovědi o svatých věcech přece musíme brát tak, že ta skutečnost, ke které odkazují, je jistě něčím mnohem víc, ale určitě ne míň úžasný, než je ten doslovný význam těch použitých výrazových prostředků. Takže jistě něco mnohem víc, ale určitě ne míň než radostná společná oslava. To, kam se odchyluje ta skutečnost od těch symbolů, je vždycky směrem nahoru. To bude lepší, ne horší. To určitě nebude nudnější než ta nejzábavnější veselka, jakou si umíme představit. Víc a ne míň, takže žádné pouhé symboly. To slovo pouhé není na místě. Ty symboly mají jako sdělovat a dosvědčovat skutečnost, která je větší, ne menší, než jejich doslovný význam. A to je důležité. Proč? No protože ta pospolitost kolem prostřeného stolu, to společenství, to je přece výpověď o něch Ježíšových výhledů k Božímu království a výhledu také k blažené věčnosti, která není jenom nějakým jakoby příměrem, který by neměl svoji hloubku a závažnost. To, že tam budeme spolu, to, že vztahy mezi lidmi jsou něčím věčným, něčím, co nás čeká, žádný svatý individualismus, žádné poustevny v nebi. Ne. My, já, ty, on, ona, ono, my, vy, oni, oni, ona, teprve spolu, teprve v předivu vztahů, teprve v té agapé, která proudí vztahy mezi námi. Vlastně už teď a tady trošičku zpřítomňujeme tu nebeskou kvalitu, která jednou v plnosti přijde. Takže zrovna to, že ty výhledy k té věčné blaženosti jsou vždycky v množném čísle. Nikdy to není, já se těším na to, jaké to bude, až já. Ne, my. My? Dohromady, spolu. To spole... Jistě ne, když mluvíme o té svatbě,
o té hostině Beránkově, tak jistě ne nebeské vidličky a nebeské lžíce a nebeské příbory a nebeské talíře, to by opravdu bylo asi dětské pošetilé. Ale to, že je to společenství, že je to radostné společenství, že je to taneční společenství. Ježíš jako židovský učitel hovoří o svatbě, a jestli jste někdy byli na židovské svatbě, tak není židovská svatba bez tance. Na svatbě se tančí. Na svatbě se tančí. Středověcí křesťanští myslitelé hleděli na hvězdnou oblohu, na pohybující se planety, na nebeské klenbě a dospívali k závěru, že ta nebeská tělesa, která se hýbou, tančí k Boží slávě, že tančí z lásky, že tančí z lásky ta pohyblivá, ty planety na nebeské klenbě. A že andělé stejně tak tančí k Boží slávě. A tanec, tak jako svatba, je jedním z těch dynamických symbolů toho, co tedy smí křesťané očekávat v budoucnosti. Jak to říkají pravoslavní? Pravoslavní říkají, že církev je povolána k tomu, aby byla ikonou svaté trojice. To jest v té pospolitosti mezi bratřími a sestrami, v tom předivu vztahů mezi námi lidmi tady na zemi, jako by se zrcadlilo něco z toho věčného, láskyplného společenství Otce, Syna i Ducha Svatého, tedy z té nebeské kvality, že je tady jakési zrcadlení mezi nebem a zemí tady v tom rozměru společenství. Církev nebo komunita jako ikona trojice. Možná si vybavujete ten verš, který já z celé knihy Zjevení mám nejradši, je tam dvakrát dokonce, že k těm zaslíbením toho, co nás jednou čeká, patří také to, že Bůh setře všelikou slzu. Tohle je strašně osobní. To, co dělá maminka, když si rozbijeme koleno, setře všelikou slzu. Všechno, nad čím jsme brečeli. A možná někdy to nebyly zas až tak vážné příčiny, ale Bůh je tady vylíčen s velikým kapesníkem, jak se dočtete v komentáři knihy Zjevení Jiřího Mrázka, který jako maminka oťukává ty slzy tekoucí po tváři. Všelikou slzu, každou slzu. Takže přátelé, pokud nemáte rádi hmotu, začněte si na ní zvykat, protože s vámi bude pořád. A to trvá strašně dlouho. Jak pěkně zase říkají pravoslavní, jestliže věříme ve vtělení Kristovo, ve vzkříšení Kristovo, v na nebe vstoupení Kristovo, pak byla hmota pozdvižena do nitra Božího bytí. Hmota, molekuly, buňky byla vtažena do nitra Božího bytí. Hmota. Není na ní nic nesvatého. Takže si zvykejme na hmotu. A úplně poslední věc, kterou bych rád jenom kratičce připomněl, to, co taky už zaznělo pod heslem Zemský ráj to na pohled. Možná jste si všimli v knize Zjevení, že se tam hovoří o rozlišitelné rozmanitosti všech kmenů, jazyků, národů a ras. Že se tam v tom převelikém průvodu vykoupených svatých hovoří o rozlišitelné rozmanitosti ne řemeslníků a prodavaček a profesorů a cyklistů, ale všech kmenů, jazyků, národů a ras. Jako kdyby, a to je zajímavé a nesamozřejmé, že se tam teda jakoby ti zástupcové nějak, ty čeští, ti slovenští, ti maďarští, ti japonští, ti ruští, ti němečtí, nějak jakoby v tom průvodu dají rozeznat. Ještě silněji to zaznívá, takhle úplně na konci, dál už je jenom rejstřík, v tom líčení nebeského Jeruzaléma, kde se praví následující.
Národy budou žít ve světle Nového Jeruzaléma. Králové světa mu odevzdají svou slávu. Jeho brány zůstanou otevřeny, protože trvá den a noci tam už nebude. V něm se shromáždí sláva i čest národu. Znamená to zřejmě, alespoň mnozí velcí myslitelé křesťanské tradice k tomu závěru docházejí, že dílčí svébytné příspěvky jednotlivých národních společenství se budou společně podílet na slávě Nového Jeruzaléma. To jest něco svébytně, voňavě, zajímavě českého, dary české země, chléb a sůl a slivovice. Nebo jinak, ať použijeme taky výrazivo dokumentů druhého vatikánského koncilu, paprsky věčné pravdy, krásy a dobra, které se nějakým způsobem rozvinuly v české kultuře, slovenské kultuře, německé, polské, maďarské, japonské, americké. To dobré, pravdivé a krásné, a právě že taky svébytně dobré, pravdivé a krásné, tím v tom českém nářečí a v tom slovenském a maďarském a polském, jako kdyby byly ty dary národů, které ti králové národů, tak jako chléb a sůl a slivovici a možná pivo a možná buchty a možná českou hudbu a možná Járu Cimrmana. Já bych trval na rychlých šípech. Jako cosi, co bude dohromady v jakémsi více hlase tvořit slávu Nového Jeruzaléma, který, jak asi víte, nevisí někde v bezedném prostoru, on se stupuje na zem, že? Ten Nový Jeruzalém. A tedy, řečeno s trochou dobromyslného humoru, v Novém Jeruzalémě bude česká čtvrť. České hospůdky, české koloniály, české kavárny a tak dále. Tedy, samozřejmě, hovoříme v básnické metaforice. Ta skutečnost, kterou ty obrazy míní, je jistě mnohem slavnější a lepší, ale ne méně, jak připomíná C.S. Lewis. Takže ten praktický, prosím vás, opravdu ne nacionalistický, opravdu ne národovecký, to ode mě fakt nemůžete čekat. Ale ten praktický a moudrý, podle mě, význam toho, co jsem právě řekl o té české čtvrti v Novém Jeruzalémě, nebo bratři a sestry katolíci, hovoří o českém nebi. O Ludmile, Vojtěchovi, Václavovi, Anešce, Prokopovi, o českých světcích a světicích, které cosi krásně českého už teď vnášejí do té nebeské blaženosti, také tam orodují za český národ a představují tam cosi, co je nezaměnitelně spojené s touhle částí světa. Tak proč je to prakticky užitečné? Pro nás křesťany teď a tady, když se koukáme kolem sebe a díváme se na ty české filmy a čteme ty české básně a posloucháme ty české písně a čteme ty české romány, zkusme se na ně dívat, ne jako škarohlídi, který v tom hledají chyby a to, co se nám příčí, ale zkusme v tom hledat ty paprsky věčné pravdy, krásy a dobra, které budou součástí Nového Jeruzaléma, které jsou nějak dotykem věčnosti. Ne jenom něco pomíjivého, co schoří a zmizí, ale něco, co má ohromnou hodnotu, která jakoby zve k tomu, abychom na to hleděli s úctou a ne tedy se zamračeným mravokárným výrazem místního katechety. Takže česká čtvrť v Novém Jeruzalémě jako takový malý přídavek na závěr. To znamená, co víme o nebi? No, tohle. Teď tedy s vaším dovolením zaznělo z mé strany takové lidové uvažování nad písmem o tom, jak snad dává smysl přemýšlet o té zaslíbené budoucnosti a o tom horizontu naděje. Naděje, která kéž by tedy z nás nějakým způsobem vyzařovala, protože v té dnešní postoptimistické době je to opravdu velmi vzácné zboží. Děkuju za pozornost.
Tak chvilku, pokud máte někdo.